tohle, když se budu držet, tak to je blbý, věc. No, jako jdi to jako já, že jsi na samotné kolejnici, jsi opřená o skálu. Takový mosteček uděláš, no, pěkný. Ty prďo. To je expozice. Klíčové místo. Filipe, jdeš do prdele. Krutě exponovaný místo. Lezec Buničina. Prak. Já tady tomu zpátky nepůjdu. Řekni to, jak jim potom smrdíš? No smradlavě, protože se bojím a ten smrdí úplně jinak než normální. Než normální nebojavý pot, jo. No. A zvíře si tě vyčenichá a zahryzne tě. Zvíře si tě vyčenichá, když se potíš tady tím bojovým potem. Bojovým potem. Bojovým. A dosavadní dojmy? Jako je to dobrý, kdyby tam nebyly takový ty prázdný místa, ty díry v tom betonu, to mi trošku... No to je právě na tom to zajímavý, no, ne? No, tak běž, už mi je zima.